Já tady ve Špindlerově mlýně trénuju ve sportovní akademii ty nejmenší děti, takže jsem dneska oblížila, jestli tady máme na svahu nějaké nové naděje. Mně se nejvíc líbila Eliška, protože je to taková malá závodnice, která neměla žádný strach, ale jako divočák se pustila do těch brán. Myslím si, že v ní něco dřímá. Myslím si, Eliško, že ta tvoje jízda dneska to byla ale veliká krása. Co ty na to? Jak tobě se to líbilo? Dobře se ti to líbilo. A jak? Nebála jsi se?